Hoši, je to tady. Došel mi druhý motor na venkovní žaluzie. Nějaký ptákoviny. Společně s motorem, tohle konkrétně je Somfy J4 VT Protect 6 Nm, který je tuším do 10 metrů čtverečních žaluzí. Já mám nějakých 5,6. K tomu je potřeba objednat 2 spony do toho U-profilu. To si musíte změřit, ale většinou bývají tady ten rozměr. Nevím už, který to je z hlavy. K tomu se dostanu potom. Tady je samotný motor. Koncák. Je nutno pak ještě ověřit, jestli tohle sedí. Já už to mám ověřený. Mám tady tu hřídel, takže to bude sedět. Krásný motorek. Konektor Hirschmann 3. Teď se dostaneme i k tomuto. Kdy tohle je Stack 3 Hirschmann konektor. Je voděodolný, teďka nevím konkrétně IPčko, ale myslím si, že 55 minimálně to má. Takže OK. Tady máme vlastně Hirschmanna IP54, OK. Což je nějaká nízkotlaká stříkající voda ze všech směrů, nevím. To je fuk. Stejně to je schovaný tam v té konzoli nahoře. Každopádně ten motor přijde teda takto. Já si do tohoto nalisuju, jo, to musím tady odšroubat. Já si do tohoto nalisuju kabel Ciky je 4x1,5 označení 4C, aby to mělo fázi 1, fázi 2, nulový vodič a ochranný vodič. A většina těch kabelů, co jsem našel, tak měla fáze 1, 2, 3 a ochranný, ale já jsem tam chtěl přesně dvě fáze, takže hnědá, černá, modrá, zeleno-žlutá, což je ten kabel s označením 4C. Ten si do toho pak zalisujeme a to už se pak připojí jenom na ten motor. Jo, tady ta pojistka musí být samozřejmě kurva takhle pak. A tím se to pak zajistí, boom. A pak už se jenom vyvede kábel do řídící jednotky. OK. Dodělávám to teďka na tuhle polovinu, na tamté polovině už to mám. Udělal jsem si k tomu takovejhle ovladač. Ta řídící jednotka už je připravená i na tu levou část. Teď, když to zmáčknu, tak se jenom tam spustí relé. Zatím to ovládám ručně pákou, je to na hovno, ale chci to naklápět podle polohy slunce, teploty. Jo, to znamená, že když bude vedro, bude mi sem pařit slunko a bude jasno, bude to slunko jako vidět a svítit jak svině, zadělá to lamely tak, aby sem nešly paprsky, ale aby to bylo co nejvíc světla. Zároveň, když bude svítit slunko, bude jasno, ale bude, já nevím, třeba 18 stupňů, tak to nechci natáčet, jo? Protože chci i to teplo tak trochu, tak podle toho se to prostě bude všechno nastavovat. Já už to mám všechno já nechci říkat naprogramované, protože to je takový moc vznešený, ale jako víceméně jo, no. Ale nejsem žádný programátor, ty vole. Ale v době umělé inteligence tady ty základní kódy, píčoviny, to si dokáže naklikat sám každý. Kor v tom Home Assistantu, kde to děláte přes to přehledné rozložení, jo. Takže já to teďka mám nastavený tak, že pokud teďka je ta pravá žaluzie otevřená třeba na, já nevím, 3%, a pokud je otevřená a já to jednou zmáčknu, tak se to zavře. Pokud je to úplně zavřený a já to jednou zmáčknu, začne se to otvírat, jo, zmáčknu, zastaví se. Pokud to podržím, tak se automaticky dá režim stínění, to znamená, že to sjede úplně dolů a nastaví lamely na stínění, nebudou vodorovně. Pokud je chci přes ten ovladač vodorovně, tak si jenom dvakrát zmáčknu, což znamená otvírej, jo, ale teď sem jdou paprsky. Takže já si to podržím a dají mi to na, jo, takhle. OK. Takže to je vše zatím z brutálního unboxingu, ty vole, a
jdeme si nalisovat tento Hirschmann Stack 3 konektor. Možná, co je dobrý ještě zmínit, ty vole. Já jsem viděl tady ten konektor a říkám si, no, tak tady ta část se do tohohle strká, takže tohle je samice, já potřebuju samce. No ani hovno. Bere se to podle těch kolíků, že jo, protože tady jsou odhalený kolíky, takže tohle je samec. A tohle je samice, protože ty kolíky zajíždějí tady do těch dírek, ale tak to každý normální člověk ví, ale mě to překvapilo. Každopádně je to potřeba vědět, jestli k tomu máte dokoupit samici nebo samce, tak vždycky to, co je přívod elektřiny, tak by mělo být samice, že jo. A na přístrojích bývá samec, protože přístroj negeneruje sám o sobě žádný napětí, takže kdyby se tohohle někdo dotkl a byl to jako přívod, tak je to na hovno, že jo, protože by ti to pokopalo. Dokud by nesepl RCD, pokud nemáš RCD, tak seš v hajzlu. No, jdem si to nakrimpovat, ty vole. Takže já už jsem si donesl svoje brutální nástroje, nemám jokary, nemám voleto, tady ty jsou docela na hovno. Každopádně mám tady odizolovaný vodič 4C, ciky je 4x1,5 mm2, chápete? A jdem si ho zapasovat sem. Takhle jsem ho prostě měl. Nevím, co jsem s tím dělal naposledy, ale takhle to mám. A přizpůsobíme si to samozřejmě tomu konektoru. Jo. Já počítám, že ta izolace bude muset být až někam pocať. Takže si to všechno zkrátíme a uděláme tak, jak to, vole, prostě má být, že jo, vole. To je jasný, že i tak, ale budou kokotím let hovna. No, ne, tím jsem nechtěl nikomu urazit, ty vole. Já jsem kokot, vy ne, sorry. Každopádně, to teda rozšroubuju. Tak, vole. OK. Let's go. No, tohle si oddělám. Takzvaně do ánusu. Jo, jde, co se to tady pouzal toho mám celý. Dobré. To tam totiž bude držet pak ten kabel, že jo? Teoreticky to nemusím dávat úplně celý ven. Ale dám to celý ven. No. To bychom měli takto. A nyní si vezmu tohle. Provedu si tím ten cable. Hovno, vole, dělám sračky, vole, vidíte? Nejdřív toto. Tak. Potom nějakým způsobem toto. A teďka tu gumovou blbost. Ne. Kurva. Já mám pocit, že jsem to roztrhl. No nic. Ty vole. To tam jde fakt na hovno. A je to hajzlu. Gumová blbost se mi rozpadla. No hoši, to je pěkně na hovno. Ale já to tam prostě nějak zkusím dát. Nějako takto. Na to dám tady ten velký gumový kroužek. A ono se to pak všechno stáhne, že jo. A tady tohle to všechno utáhne pak. Jaj, no. Dobře, ale tohle musíme mít takhle. A podle toho si i našmykám ty vodiče. Tak, teď jak to zapojit, ale
Musím si najít schéma na netu k tomu mému motoru, kde to je hezky popsaný a napsaný. Takže já se na to podívám, ty vole, a kde to je? Jo, tady. Jednička je nulák. Dvojka je černá, prostě L1. I když hnědá by měla být L1. Každopádně to je docela jedno, jestli nám na dvojku hnědou nebo černou a na trojku hnědou nebo černou je to fuk. Akorát se pak bude muset to správně zapojit v té řídící jednotce, aby ty směry fungovaly, jak mají. Takže já si to naměřím ještě jednou. OK, nulenzí. Ten si povedu tady tak. Tady si ho šmyknu. Ne, tady no. Nulenzí šmyklej. A tady bude ochranný, který udělám trošku delší jakoby. Nevím, jak moc to ale kurva půjde. Zatím to mám jak totální nímant, ty vole. No nic. Nulák půjde samozřejmě sem. Teda nulák, vole, ochranej. No a ten si šmyknu třeba tady. Zkrátit můžu vždycky, vole. Tady ty dva chvístky, vole. Ten si dám třeba sem. Takže tady. A ten si dám třeba sem. Takže tady. OK. Jo a sorry, já jsem předtím říkal, že si jdeme nalisovat ty konektory. Ten konektor. Nejdem si ho nalisovat, vole, jdem si ho, vole, sestavit, našroubovat, vole. Víte, co jsem tím myslel, kurva. No. Teď si to těma nejhoršíma odizolávačkama na světě odizoluju. Tak to mrdám, vole. Tak to mrdám, hochu. Já jsem si to nenastavil. Tak to mrdám. Hochu, proč? Tam je zas takový přitlak brutální. Já tady ty nenávidím. Hoši, ty jsou tak k hovnu. Respektive asi nebudou k hovnu, ale musíš nad tím přemýšlet víc, než ty bys tu izolaci měl odkousnout, vole, zubama. No a to je zas málo, vole, já to mrdám. Já to fakt mrdám, hoši, počkejte, já se to odizoluju jak člověk, vole. No, už to mám odizolovaný tak nějak normálně. Jediný, co se bojím, že ten modrý prostě mám dlouhý, jako moc odhalený. Modrý se zapojuje kam, že? Do jedničky. Jednička úplně tady. Já si to musím povolit všechno. Momentos. No, může být. Ukaž to. Ty vole, to je na hovno, hoši. To je hodně na hovno. Takže tebe seru, vole. Prostě půjdeš zkrátit. Teď budu muset odizolovat další část kabelu určitě. Protože už se mi to tam nevleze. Kurva. No nic. Já to tam zkusím našupat, tak jak to je. No, modrý tam je, vole, ale ten první je vždycky nejvíc. Navíc, abych se měl dostat. To je na píču celý houší, vole, já potřebuji. Ach jo, strašně málo místa, vole. Už
Hoši, vydržte, já se na to musím myslet, Mikim je to strašně znervozňující. Miky na dole, Pupek, vole, vyjel z trika a může se jet dál, vole. Teď bych si tam mohl nějak dát ten ochranný vodič, jinak se tam pak už na hovno dostanu. Už hodně na hovno. Ten se tam dá přes tou fází, vole. Jsem oslovit pítle. Tak. Kurva uši, tak tohle ne. Tohle ne. Jako asi to bude v pohodě, ale ty vole, tady fakt strašně málo místa. A mě stojí 1,5 kg prstíčky. Já si dojdu ještě pro justovací kleště, bo na to nemám bursty. Takže řekl jsem, že si jdu pro justovací kleště, že jsem si pro tady ty kleště, vůbec nevím, co to je za kleště, a justovací jsem si vymyslel. Protože jsem to někde slyšel a líbil se mi ten název, ale nevím, jestli to jsou justovací kleště. Každopádně jsou to kleště, které by mi mohly pomoct, ty vole. Tak, je to tam, vole. Jde Anna, jde on. No, dobré, vole. Jo, vole. Já si to zkusím ještě propípat, ty vole. Jako hodně pro jistotu, ty vole. No a nepropípám si ani hovno, bo tu nemám multimetr. Tak použiju tady ten starý multimetr. Kurva. Kdyby mi tohle už nepadalo, tak bych byl mega spokojený. Tak, ale mám tady starý multimetr, já si ho jenom přepojím, ani nevím, jestli má... Asi by měl mít pípačku, ne? Jo, ty vole, hustý. Takže... Jasný. Tady ne, tady taky nechceme, tady taky nechceme, OK. Jasný. Tady nechceme, tady chceme, tady nechceme, nechceme, dál. Chceme, nechceme, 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 chceme, nechceme, ne, dobré. To byla asi ta nejzbytečnější věc. Ovšem ne, co jsem dneska udělal, těch bylo mnohem víc, ale... Takže takhle to vypadá ze zvrchu, L1, L2, N a z druhé strany, kurva, je ten ochranný vodič, že jo. Hoši. No. Jsem kripl, vole. Totálně vymrdaná smažka. Ach jo. No nic, já to jdu vyřešit. Asi tohle gumový přetáhnu úplně na druhou stranu. Ty vole, ne. Ne, hoši, mrdat. Já to jdu celý rozebrat, protože jsem úplnej, vole, oslojit, vole, vymrdaný a nedal jsem tam tohle, že? Ach jo, tak zatím. OK. Jsem zpátky, už to mám normálně, jak normální člověk. Takže teď si tady dáme tuhle úchytku. Takto. Jenom si to chytnu, ať to tam drží. Tak. Jo, dobře. Podle mě, ty vole, dobrý. Stačí. Takže takhle mi to vypadá zevnitř. Do komentářů napište, jaký jsem neschopný čurák a jak to mám na hovno. Moc si toho vážím. OK, teď si tam dáme
takhle. Dírkou na šroubek nahoru, bo ta dírka je tu. No, krása. Teď si to tady chytneme šroubkem. Teď si sem dojedu s tím gumovým těsněním, zároveň s tím větším gumovým těsněním, s tou podložkou a s tou maticí. Znamená takto. Tak. Já teďka musím dostat tuhle gumu na tuhle gumu a celý to dostat sem dovnitř, ty vole. Tak to bude maras. Tak. OK. A teď to tam celý tímhle zatlačím, ať se mi nerozděluje ta malá od větší. Pičoles, vole. To je sračka. Tomu se tam moc nechce přes ten závit, no. A pojď pítle, ani hovnoši. To tam prostě, vole, bude potřeba zatlačit mými něžnými křehkými prsty. Ty vole, tohle bych nechtěl dělat několik těch konektorů, ale já vím, že jsou ještě lepší konektory, kde se to fakt jenom krimpne a máš pokoj, vole, ne tady ta blbost. Naštěstí jich nemusím dělat hodně. Hoši, to je neřešitelný problém. A já přemýšlím něčím plastovým, ty vole, nebo dřevěným, že bych to tam prostě zašťouchal. Nevím, po ruce mám jenom tohle. Jo, tím to jde, ty vole. Tak to je mrdá. Oši, tak to vypadá dobře, vole. Tak. Matka s podložkou mi odjeli po kabelu. No nádhera. Už to chytnu a už to nemá kam, hoši. Už to nemá kam, vole. Pojď sem, kam jdeš, vole. To nejde vidět, že je dovnitř. Ale je tam krásný těsněníčko, ty vole. Já se to pak ještě dotáhnu klíčosem. A tím máme Hirschmana hotovýho, ty vole. Byl to pain jak debil. Musím jít na masáž prstů teďka, ale v pohodě. V pohodě. No, dobré, vole. Jdem dál. Takže jsme venku. Venkovní žaluzky. Nejprv si budeme muset oddělat tady ty vodící lišty. Levá, pravá. Tam to půjde docela na hovno. Tam povedeme kabel. Povedu si ho tam do své brutální řídící jednotky. Tady si vyznačím, abych to tam pak zpátky dal úplně stejně. Jo, tady se nedostanu teďka. Tady si to ještě poznačím. To stejný jsem udělal na druhé straně. Lišty jsem sundal, vysunul jsem je dolů na obou dvou stranách. Takže lišty off.
Teď musím povolit a sundat tady ten držák, jsou tady celkem 3, tam jeden, tady druhý, tady třetí. Povolím, vycvaknu, ať můžu sundat U-profil s těmi žaluziemi. Mám to dole. Šlo to docela na hovno v jednom člověku, ale mám to dole. Teďka si tady vyříznu kus té hřídele. Povolím si nejdřív červíka u toho navijáku a celou hřídel si vytáhnu. Pak si tady vyznačím kus té hřídele, který budu odřezávat a který nahradí ten motor. Hřídel off. Mám ji tady na svém super benchi. Poznačil jsem si, kde jsou ty navijáky, abych to tam pak dal zpátky stejně. Teď si tady vyznačím tu část, kterou budu odřezávat. Část označena 265 mm, konkrétně na tady ten můj motor. No nic, jdem to uřezat. Parkside. Hřídel off. Teď už si to tady jenom nastavím, položím si cígo. Motor jsem tam jenom prcnul do toho U-profilu prostě vrchem, nějak jsem ho tam nezasouval. Teď koukám, kterou stranou, jo, takhle. Tak si to tam vsunu. Vyrovnám si to na ty značky, které jsem si tam předtím poznačil. Zaaretuju si to červíkem. To samý tady. Jo, mám to. Teďka si tam upneme ten motor těmi sponami, který nevím kam jsem dal. Jo, tady. Chytnem si ho do sponek. Jenom tam prostě takhle natlačím přes ten U-profil. Vezmeme si nějaký drát, kterým to tam pak ještě zajistíme, ty úsponky z druhé strany. A prostě tím drátem to nějak random tady rádoby svážu, aby se ta sponka nepovolila.
No, může být. Ještě to takhle skroutíme, to drží víc. A to samý udělám u druhé sponky. Sponky dotaženy. Utáhl jsem si ještě ty 2 červíky, co jsou u motoru. A půjdeme si to dát nahoru. V jednom člověku to půjde docela na hovno. Dobré, prostřední sponka je tam. Teďka ještě ty krajní. Boom, je to tam. Vrátil jsem si tam ty vodící lišty, tak jak jsme si vyznačili. Teď už si jenom od toho motoru vlastně natáhnu kábel. Takže máme všechno zapojené, všechno šlape. Teď už jsem to tady jenom dokompiloval, protože to mám přes ESPčko. Nastavil jsem si horní pozici. Vyzkoušíme. Boom, pecka. Ještě to nemám seřízený, takže ta poloha ukazuje blbosti. Ale jdem si nastavit spodní koncovou pozici. Ty lamely se teďka skládají tak divně. Teď to spouštím poprvé dolů s tím motorem. Skládají se divně, protože jsme to měli vymontovaný, pak už to bylo bez problému. Tak, jsme před koncem, takže si to stopnu. Nastavím si servisní režim a že chci nastavovat koncovou polohu. Krátký nahoru dolů, potvrzení servisního režimu a jedem dolů. Tak, stop, jsme dole a dáme nahoru. Krátký cvaknutí a jeden nahoru, tím je potvrzená spodní koncová poloha. Teď, když to pošlu úplně dolů, ne, kecám.
Otevřu si ten ovládací panel svůj na ty žaluzky a dám, ať to jde úplně dolů a vodorovně. Dobrý, funguje to. Takže tak. Teď dám ještě větrací režim, což jsou úplně dolů a lamely lehce naklopit. Jo, taky funguje. Dobré no, hotovo.